Když počasí dovolí, můžeme si zacvičit venku, třeba v parku na lavičce. V tomto dílu si ukážeme cviky zaměřené zejména na svaly dolních končetin. Začneme výstupy na lavičku. Stojíme čelem k lavičce, ruce v bok a půjdeme pravou nohou nahoru, levou nahoru. Pravou dolů a levou dolů. To samé ještě zopakujeme. Pravá dolů, levá dolů a totéž od levé nohy. Levá nahoru, pravá, levá dolů, pravá a ještě jednou. Tak, další cvik bude se švihem. Stojíme opět čelem k lavičce a půjdeme pravou nahoru, levá švih, levá dolů, pravá dolů, ještě jednou, pravá, levá švih, levá dolů, pravá dolů a totéž i od opačné nohy. Stojíme levým bokem k lavičce a půjdeme levou nohou nahoru, pravou nahoru švih, pravou dolů, levou dolů. Ještě jednou. A totéž potom i na druhou stranu. Na další cvik stojíme opět levým bokem k lavičce, ale o trošku dál od lavičky. Levá noha je natažená v koleni a opřená o sedadlo. Špička je vytočená mírně zevně a děláme podřep na té stojné noze, mírný podřep a zpět. Zase zopakujeme a totéž provedeme i na opačnou stranu. Na další cvik budeme zády k lavičce. Budeme stát na pravé noze, levá bude pokrčená a špička je jí položená na sedadle lavičky. A budeme dělat podřepy na stojné noze a zpět. Vícekrát zopakujeme podle kondice a potom to též i na druhou stranu. Takže pravá noha je na lavičce a děláme podřep na levé noze. Po cvičení se krátce protáhneme, sedneme si na lavičku, kotník pravé nohy si opřeme nad levým kolenem a mírně se předkloníme k noze. Chvilku vydržíme a potom to stejné provedeme i na opačnou stranu. Levý kotník nad pravým kolenem a předklon s výdrží a povolíme. Pravou nohu chytneme pod kolenem, necháme pokročenou a přitiskneme co nejvíce k tělu, přitáhneme k břichu, chvilku vydržíme. A pomalu povolíme a to samé i na druhou nohu. Přitáhneme k břichu, držíme pod kolenem a výdrž. Ve stoje si protáhneme přední stranu stehen a to tak, že zanožíme pokrčenou nohu v koleni a přitáhneme kotník směrem k zadečku a chvilku vydržíme. To samé potom také i na druhou nohu.